na mě si nepřijdeš. A trefa! Dostal jsem tě! Koho jsi dostal? Co? Máni, kvůli tobě jsem teď ztratil bod. Jaký? Nějaký. To není nic pro tebe. A vůbec, co tu děláš? Něco ti nesu. A co? Babičku. Kde? Já žádnou nevidím. Přece tady, hele. Já, ty myslíš knížku? Jistě. Já už se lek, že mi sem táhneš, paní Kateřino. Bábinku bych přece neunesla, ty pytlíku. To já bych ji zase nesnesl. Co to povídáš? Pravdu, to by bylo pořád. Ty už si zase hraješ, hurvínku, a už máš úkoly hotové, hurvínku. Brr. A už máš hotový úkol, hurvínku? Jaký úkol? Je, přece z povinné školní četby. Co pak jsi zapomněl? No, jak si asi jsem chyběl. Aha, no jo, no. Tak tady máš, babičku. Čti. Číst mě nebaví. Budeš muset. Nebudu. Je jiná doba. Od čeho mám internet? Tam se dozvím všechno, co potřebuju. Koukni. Uchopím myš. Já? Myš, kde je? Přece tady. Myslím počítačovou myš, ty strašpytle. Jo, tak. No, tak tedy. Uchopím myš a hledám. Babička, heslo babička. A už vidím. Kliknu. A vidím, tady to máme. Babička. Matka z otcovy nebo matčiny strany. Je, no na to nepotřebuješ internet, to ví přece každý. Počkej, trpělivost. Dále. Dílo, babička. Bylo napsáno v roce 1855. Jeho autorkou je česká spisovatelka Božena Němcová. Správně, jenže o čem ta knížka je? To už se tam nedovíš, hm? Ale mě nedostaneš, dívko. Obsah. A tady. Knížka babička Boženy Němcové začíná slovy. Dávno již tomu. Já prosím tě, to bych měl číst. Koho by zajímalo, co se stalo kdysi dávno? Mě a paní učitelku. To mě v téhle chvíli zajímá spíš to, co se stane dnes. Co budou hrát v kině, v televizi, nebo jak bude vypadat náš svět za 100 let? No, jako například tady v téhle počítačové hře. Koukni. No. Zásah. Zasáhl jsem nepřítele smrtící zbraní. Tak takhle by podle tebe měla vypadat budoucnost. To je hrozná představa. Ale máni, vidíte, to je jenom fantazie. Hle, to jsou knížky taky. I když vlastně tuhle tu knížku psala Božena Němcová podle svých skutečných vzpomínek z dětství. Psala o své babičce, víš? Babička Boženy Němcové. Jo to, až já jednou napíšu. Tatulda Hurvínka z Pejbla. To bude trhák. Spíš horor. Jedno oko nezůstane suché. To věřím. Ale teď už mě prosím tě nezdržuj. Nemám na tebe čas, ale musím dohrát. Tuhle tu hru večer chci jít do kina na něco pěkně dobrodružného. Ale prosím tě, pořád jenom kino, počítač, televize. Jediné opravdové dobrodružství při nich zažiješ jen tehdy, když vypnou proud. Ha, ha. No, když jsi líný i čist, tak pojď. Užijeme si nějaké to dobrodružství na vlastní kůži. Co říkáš? Jak to myslíš? Už dlouho jsme si nedopřáli výlet do minulosti. Vypravíme se za babičkou Boženy Němcové. A to mě nebaví. No dovol, přece nechceš tvrdit, že naše setkání s Lucemburky, Přemyslovci, Husity, s císařem Rudolfem, Marií Terezí, nebo se samotným Mozartem byla nuda? Ale to jsem nikdy neřekl. Řekl, když jsi tvrdil, že tě to, co se stalo v minulosti, nebaví. Ano. A dobrá, no, dostala jsi mě. To, co jsme zažili, nuda rozhodně nebyla, to máš pravdu. Ale nedovedu si představit, jaké vzrušo bych mohl zažít s babičkou. Rozumíš? Leda? Že by mě naučila štrikovat. No, počkej. Tak se pojď přesvědčit.
zapískáme si naši cestovatelskou a tradá. Víš co? Ne. Vezmi si knížku a sip. Nebo si hvízdni a léť. Ale beze mě. Urvinku. No jen léť. A až se vrátíš, tak mi o tom můžeš vyprávět. A jestli mě přesvědčíš, že to bylo opravdu vzrušo, tak tě pozvu do kina a koupím ti lístek. A co se stane, když tě nepřesvědčím? Koupíš lístek ty mě. Platím. Haha, tak pa, pískám. To nefunguje. Bodeť, co pak si zapomněla, že naše kouzlo funguje jen tehdy, když pískáme oba? A jo, máš pravdu. No tak mi prosím pomoct a přidej se. Sednu na jediné hrábě, co se tu vále jedí. Kdo jsem dal ty hrábě? Já. To je ti podobné. Nejeď. Že by se nárýma? To bych se nedivila. Přistáli jsme rovnou ve stohu sena. Pojď pryč. Kde pak? Půjdeš zpátky. Vidíš, že jsem nějací psi? Jojda, třeba to tu hlídají. Ani schovej se. Pust mě. Speš mi obličej do sena. Já nemůžu dýchat. Hele, nevyváděj. Já jenom trošku vykouknu. Ale opatrně. Urvinku, neboj se. To je sultán Atyr. Ty je znáš? No osobně ne, ale četla jsem o ní. Sultáne, Tyrle, Knoze. Mám pravdu. Slyšíte? Knoze, kam běžíte? Sultáne, tohle Tyrle. Tohle bude vylíme. No tohle. Fakt. Vilímku, nehudruj, uviděli zajíce. A kde to těm je, teď je zase Barunka? Nepovídej. Máš pravdu, Barunko. Je to jejich psí přirozenost. Urvinku, slyšíš? Mám pravdu. A tohle je jejich babička. Tahle pěkná bábrlinka jako z pohádky. No, přesně ta. Je, heleďte, babičko, tady leží krásné peříčko. Tak se pro něj schýbni, Barunko. Ale babičko, co pak je o jedno pírko? Musíš si myslit, holka, sejde se jedno k druhému a budeš mít peřinu. A to si pamatuj. Dobrá, dobrá hospodinka má pro pírko i přes plot skočit. Mani, mani, ty to znáš? No to se ví. A teď, děti, hajdi domů, brzy bude pršet. Jak to víte, babičko? Inu, Adélko, podle oblohy. A potom, když lezou červíci ze země a ještěrka se naopak schová, i pavouk, a když lašťovičky lítají u samé země. Lašťovičky? Tím myslí vlaštovky. Aha. Pršet, že bude. No nejen to. Zdá se, že bude bouřka. No nazdar. Co teď? Neboj, do kupky se na blesk neuhodí. Zahrabeme se. Pomoc, pane. Podejme ruku, máně. I tu máš, čerte kropáč. Návštěva z hůry.
A jaká jsi uválená. A plná sena. Kdo jste? A kde jste se tu vzali? No, my... My jsme... Tak pomalu, pomalu, děti, ne tak z hurta. Nechte ty malé poutníky alespoň kloudně vydechnout. Děkujeme. No, a dobrý den, přejeme. Jdejš to, pán Bůh. Zdaleka, poutníčci, zdaleka. Až ze samé Prahy. Můj, ty smutku, to vás musí nožky bolet. Co pak nožky? Mě bolí spíš to místo, kam jsem dosed. A kam pak máte namířeno? Zase do Prahy. Ale předtím se tu chceme jenom malinko porozhlédnout. Jak tvrdí Mánička. To jsem já. Aha, a kdo jsi ty? Já jsem Hurvínek. A já se jmenuji Jan. Tohle je můj mladší bratr Vilímek. No, to jsem já. Toto je má sestra. Barunka Panklová. Je, ta je hezká. Těší mě. A ta nejmenší je... Adélka. A toto je vaše babička. Však já vím. Tak, tak, děti, pěkně jsme se seznámili. Však teď je čas ukázat, že víme, co se patří. Smíme vás pozvat ke stolu? No, to se ví. Dobrou mňamkou nepohrdnu. On tím chtěl Hurvínek říct, že děkujeme za pozvání. I rádo se stalo. Však vám na té dlouhé pouti muselo vyhládnout. No, to ano. A čím pak se živíte sami dva maličtí v tom širém světě? No, my jsme... My jsme komedianti. Potulní. Ano. I pro pána Jana, babičko. Komedianti, jděte s nimi pěkně pomalu. Já zatím domů doběhnu a schovám slepice. Slepice? Je ne. O nikoho se hubou neotírej. Vždyť se říká, že s užitkem bývá, když potulné komedianty na rozcestí co nejrychleji vyprovodí. I ty slepičí trepko, nemusíš opakovat vše, co uslyšíš. Není komediant jako komediant. Pravdu máte, babičko. Vždyť tihle dva na zloději slípek nevypadají. To doufám. Co bych tak asi dělal se slepicí? Jedna, co mám, mi stačí. Viď, Máni? Ale nech si to kohoutem. No nazdar, bouška. Tak jen pospěšte, už i mráčky se na ty naše zbůhdarmé řeči kaboní. Doma za pecí, až vám bříško árie přestane zpívat, nám o tom široširém světě povíte. A kdeže jste svými kumšty mnohá srdce potěšili? Bouška je tu. Utíkejte. No vida, už se k nám i sultán s Dirlem přidali. Jsme na starém Bělidle. Na starém Bělidle? To je ale legrační jméno. Co znamená? Dříve se tu polévalo plátno vodou, aby bylo hezky bělonké. Aha. Tak jen pojďte, pojďte dál, jinak nám vynesete spaní. Děkujeme. Barunko, podej utěrák, ať se naši hosté mohou usušit. Tu máte. Je. Děkuju, Barunka. Barunko, prosím tě, vzpamatuj se, ať ti ta tvoje kukadla nevypadnou. Ale nežádli. To bych měla na koho, víš. Co si to tam špitáte? Je to nic, to nic. Já jenom říkám Hurvínkovi, jak je tu krásně teploučko. No, a jak to tu voní? To je nějaký lesní sprej? To voní smrkové šišky na peci. Aha. Slyšíte? To se všichni čerti žení. Chudák Viktorka. Hele, Jeníku, jaká Viktorka? Bydlí v lese. Ona je čarodějnice? Spíš očarovaná. Ale teď si, děti, zalezte na chvilku za pec, ať nenachladnete, já připravím něco k snědku. Ale nejdřív musím hromničnou svíci rozsvítit. Hromničnou svíci? Tak, tak. K čemu je taková svíčka?
No to, aby se bouřka našemu domu obloukem vyhnula. Tak, jak krásně svítí. Barunko, nikdy jsem netušila, jak teploučko je tady za pecí. Ba právě, s Janem jsme vždycky ve sporu, kdo z nás dvou tu spávat bude. Však teď se přijít nemusíte. Dnes se zde vyspí i Hurvínek s Máničkou. Jupi! Ajajaj. Co ty tady, Hurvínku, písničku vyhráváš? Kručí mi v bříšku. Mám hlad? Ach, jen abys nám, chlapče, nezastonal. Pojď, slez dolů z pece a vydrobotino tež. Zahřejete se horkou polévkou, co stojí na kamnech. Hezky se u stolu srovnejte. Kdo se nesrovná s člověkem, nesrovná se s Bohem. Máničko, jsi host a dívka k tomu, sedni si sem do čela stolu. Děkuji. A ty, Hurvínku, hned vedle ní. Děkuju. Je, ta polévka tak krásně voní. Ty neznáš kyselo s bramborem? Ne. A co jí dáte k snídaní? Brambory s kyselem. A k obědu? Kyselo s bramborem. Jenom? A co maso? To jen o svátcích. Však nikdy též míváme hladkou Ančku. Páni, co to je? To je polévka z mléka, zakloktaná s moukou a vejcem. Tu má zvláště v oblibě tady náš Vilímek. To ano. Já mám nejraději nedělní bochníček chleba, co je švestkami či jablky plněný. Dnes se spokojit musíte s chlebem obyčejným, není neděle. A pozor na drobty, ty patří ohníčku. A proč? Když se po drobtech šlape, duše v očistci pláčí. A kůrky, co nedojíte, hoďte rybám či rozdrobte mravencům. Kdo si božího daru neváží, toho Bůh těžce strestá. Však teď již konec řečí, polévka stydne. Tak dobrou chuť. Jedeš? Nezbedo, jeden. Co je? Nejdříve musíme modlitbou za náš chléb ve zdejší poděkovat a křížkem bochníček požehnat. A tak. Chodinko, vyděláš jenom ostudu. No tak promiň. Nejlíp uděláš, když budeš dělat jenom to, co dělají druzí, víš? Amen. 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 A teď pán Bůh požehnej. Nechejte si chutnat. Dobrou chuť. To mi přišlo k chuti. Už dlouho jsem si tak dobře nepochutnal. Ani já ne, děkuji. I rádo se stalo. To dělá to svěží povětří. A pak... Mezi přáteli chutná i suchá skýva lépe než panský zákusek. Barunko. Ano, babičko. Pomoz mi sklidit se stolu. Ráda, babičko. Já, barunce, pomůžu. Já. Ty se nám tu nepleť, ještě něco rozbiješ. Znáš se. No dovol. Slyšela jste to, babičko? Jen je nechej být, cácorky. To víš, co se rádo má. To se škádlí. No dobře, ale kdo to má vydržet? Pomoz raději Janovi otevřít před spaním všechna okna. Je po bouřce. Už běžím, babičko. To je vzdoušek. Po bouři je země zvláště pečlivě vykoupaná. No, a teď se nachystejte ku spaní. Už? Tak brzy? Tak, ráno musíte časně vstávat, škola volá. Páni Máni, slyšela jsi? Škola! Tak to tedy ne. Hele, vracíme se, odpískáme to. Jenom vydrž, na útěk je dost času, mně se to líbí. Co vy dva tajnůstkáři? Co je šeptem, to je s čertem. Odpusťte, jenom jsem chtěla říct, že bychom si tu zarádi poslechli nějaké to vyprávění před spaním, no. Moje bábinka mi vždycky něco hezkého povídá. Šťastná to žena. Babičko, vyprávějte něco. Tak, dobrá. Ale pak umít a spát. Ano. Slibujeme.
Zalezte si zpátky na pec. O babičko, Hurvínek se pořád spe za Barunkou a já tam nemám místo. Smím si sednout k vám tady na to truhlu? I to víš, že smíš. Děkuju. Ta je tak krásná, celá malovaná. Ta se mnou hodný kus života užila. Pohleď. Otevřu jí. Aha, no. Vidíš? Tady na spodní straně víka jsem si vylepila svaté obrázky a pohledy z pouti. Panečku, to je něco. A jak krásně to v ní voní. To je levandule, dítě. Aha. Sbírala jsem ji na lukách a na sluníčku sušila. To, aby mi prádlo a šatstvo, co v ní leží, vonělo. A tu mám ještě v sáčcích hořký jetel pro vytrávení, řepíček proti krku bolení a heřmánek, z toho je čaj na mnohé neduhy těla. Aha, aha, aha. Jo, a co tenhle ten bílý naškrobený čepec? Myslíš ten s holubičkou? Ten? Ten je sváteční. Aha. Cože? Vy tam máte schovanou holubičku? Jako nějací kouzelnici? Ukažte! Hurvínku, ty si ale popletáš. Co? Holubička se říká téhle látkové ozdobě vzadu na čepci, co vypadá jako v půli přelomená harmonika. Jo, tak. No jo, tak to já zase lezu zpět. To víte, babičko, můda Hurvínkovi nikdy nic neříkala. Za to mě ano. Snad mi pán Bůh odpustí moji chlubivost, ale pohleď tady na ten vyšívaný kabátek. Líbí se ti? No je. Počkej, počkej s tím, babičko. Já o něm povím Máničce sama. Tak, ten nosívala už naše prababička. Baba. Ne baba. Ale prababička. Kurvy kukušu. A tento šátek je starý jako vaše maminka. Páni, a všechno je to jako nové. No, to jen vy máte šaty hned zmícené, protože neznáte, jak drahé jsou peníze. Až budu velká, tež ten šátek nosit budu. Adélko, i ty tu šamoří, šupej zpátky na pec. Když já bych chtěla slyšet to vyprávění o tom, co máte, babičko, v té škatulce. Tak pohleďte, šňůrka granátů. Granáty? Babička je teroristka. Kdože to? Ale... Nevšímejte si, Hurvínka babička už zase plácá. Prosím tě, Hurvínku, granáty se jmenují tyhle krásné červené kamínky. Jo, takhle. No, já se těšil, že konečně dojde taky na chlapské řeči. Co, pánové? To se ví? Ano. Ale to víš, ženské. Nechej je být, však naše chvíle taky přijde. A ti zase mají řeči, co? A já myslela, že takhle žvaní jenom náš Hurvínek. Ať si trucují, zase dotrucují. A babičko? Ano, Máničko? Co znamená ten penízek na šňůrce? Je ze samého stříbra. A pohleď, je na něm podobizna samého císaře Josefa a Marie Terezie. Marie Terezie, ukažte. Je, to znám osobně. A císaře Josefa taky. I ty, brepto. Mně tady nikdo nevěří. Ach jo. Vidíte, milé děti, ty granáty mi dal váš dědeček k svatbě. A ten stříbrný tolar mi dal vlastní rukou sám císař. Povídejte, babičko. Vždyť už jste to tolikrát slyšeli. Babičko, hezké vyprávění může člověk třeba poslouchat bez omrzení. Jen povídejte. Tak poslouchejte. A babička, smí vám vylézt na klín? I toť se ví, ty čečetko, tak pojď a dávej pozor. Byla jsem tenkrát mladé děvče, když naše sousedka vdova Novotná uprosila naše, aby mě dovolili jít s ní a já jí pomohla nést houně na prodej. I tak jsme šli na druhý den na trh do nového plesu. A přišli jsme předpolednem na louku, co byla před městečkem. Boty jsme si šetřili a tak jsme na dřeva sedli a obouvali se.
Tu přichází od plesu jakýsi pán a v ruce nese cosi podobného floutně. Floutně? Asi flétně, Neruš. A chvilku po chvilce si tu trubičku kladl ke tváři. A já povídám, kmotra, to je nějaký muzikant, co na tu floutnu píská. A sousedka mi povídá, holka hloupá, to není floutna. V té rource je sklíčko a skrze ně se dívá. A to pak prý je tuze daleko vidět. Dalekohled. A tu ten pán mezi naší řečí došel až k nám. Měl šedivý kabát, malý klobouk na tři facky. Na tři facky. A vzadu mu visel cops mašlí. No ne, ten se teda vyfešákoval. No, či závidíš, kde ty bys k copu přišel? Ne, hněvejte se a mlčte, chcete-li dále poslouchat. Ano, já už budu hodný. Tak tedy. Ten pán byl ještě mladý a krásný, jak by ho malíř namaloval. A kmotra Novotná mu povídá, ona myslela, tuhle madla, že je to floutna a vy, že jste muzikant. Já jí ale pověděla, kdo jste. A pán na to. A ty to víš? A kmotra? Nevím, jak vám říkají, ale vy jste jeden z těch, co tu chodí dohlížet, zda poddaní řádně na panském pracují. A pán se smál a pěkně mi položil tu trubičku k oku. A to jsem, lidičky, divy spatřila. V Jaroměři zrovna lidem do oken jsem koukala, co kdo vaří. A poddané, co daleko na polích pracovali, jsem viděla přímo před sebou. A že byl ten pán tak tuze hodný, svěřila jsem se mu, koho bych nejraději viděla. Samého císaře. A co on? Pán se usmál a ptal se, zda bych s ním i mluvit chtěla. I zachraň mě, pánbu, kam bych oči dala. A on na mne zblízka pohlédl a dal mi tento tolar, řka, ať si ho nechám na památku, abych nezapomněla na Josefa císaře a jeho paní mámu. A že až domů přijdu, že mohu říct, že jsem mluvila se samotným císařem. Já domů letěla a toho vypravování konce nebylo. Ti koukali, co? I toť se ví. A máma mi dala tolar provrtat, a od té doby jej nosím o svácích na krku. Aha. Už kolikrát jsem bez peněz byla a přece jsem se ho nevzdala. Škoda, přeškoda, že toho pána zem kryje. Však teď už konec vzpomínání, honem spěchejte do zahrady, u pumpy se řádně umýte a pak hajdy na kutě. Já musím obstarat všelijakou tu havěť v chlévě i kurníku. Teď v té zimě a mít se u pumpy? Tam asi teplá voda nepoteče, co? Co bys chtěl? Tebe hřeje mládí. No, nemyslete, já už jsem pěkně starý klacek. Tak neklackuj a pojď, ať to máme za sebou. Ach jo. To víš, koupelnu bys tu těžko našel. Jen počkej, Máně, až na tebe přijde řada. Hrvínku, pochlap se. Jo, ne, neblázni, necákej. Nebo ti to vrátím. Tu máš. Nechte toho, jsem celý mokrý. Tak se spěchejte do sednice osušit. A ty taky, Vilímku. Ať se můžeme umýt my, děvčata. To budete teprve, jekot. Hele, neplácej a zmiz. Tak si pospěšte. No, teplá. Barunko, umyj se. I ne,
Babička mne učila, že hostům je třeba přednost dávat. Aha, no, tak dík, no. Co se dá dělat? Ta voda je studená. Teda, že by byla zrovna teplá, to se říct tak nedá. Ukáž, je teplá dost. Však i ty si, Máničko, zvykne. Ah, to je blaho. Babinka mi pořád říká, že se mám otužovat. Ah, hotovo. Dneska jsem to vzala trochu zkrátka. No co, lépe trochu než vůbec, viď? A jsme v teplíčku. Hořvínku, uši máš červené jak oko bílého králíka. No. Prý jako králík. No tak, kluci, nechte moje uši na pokoji, jo? Tak se nedurdi. Nerozumíš špásu? Špásu rozumím, teď mě taky živí. Ale já bych si chtěla ještě trošku toho legračení užít. A co máš na mysli? No, že se mi ještě nechce spát. Rád bych podnikl něco dobrodružného. Přeci proto, abych se mil a šel do školy, jsem k vám nezavítal. Kluci, zahrajeme si hru s kuličkami. Či z oříšky? To je pro mimina. Tak co tedy navrhuješ? Že ty, Vilímku, zalezeš pěkně do pelíšku a až přijdou holky, tak necekneš ani slovo. Já s Hurvínkem smotám přikrývky jako těla, aby to vypadalo, že stuha spíme. A co dál? Půjdeme za dobrodružstvím do lesa. No to je nápad. Už jsem se ohřál. Tak jdeme. Já chci jít s vámi. To až se hlavou dotkneš kliky. Dříve ne. Tohle není nic pro malé prcky. A proč ne? Ještě by tě dlouhá, rozcuchaná Lucie, co po lesích běhá a děti straší, do pytle uchvátila. No a co mi potom bez tebe? Jen jdi spát. Ještě ti mlíko po bradě teče. A cekneš-li, přijde na tě prašivec a uvidíš. Janíku, pospěš si. Holky tu budou, co by dub. Máš pravdu. Jdeme. S Bohem, Velíku. Ach jo. Lese je tma. Ještě zakopnu opařes a můj frňák bude na placku. Tak dávej pozor. Měli jsme si vzít baterku. Cože to? Ale nic, promiň, já zapomněl, že baterky ještě neznáte. A cože je ta baterka? Ano, to je, jak bych ti to... No to je taková trubička se žárovkou. A cože je ta žárovka? No to je taková kulička skleněná, uvnitř dutá, v sobě má vlákno, takový drátek a když se do té trubičky vloží monočlánky a zmačkne se takový knoflíček, čudlíček... Monočlánky? Je... No jo, s tebou to nebude lehké. Prostě, zmačkneš ten čuftlík a ta baterka se rozsvítí a vidíš. Jo. Jo, jsem dal tu větev. No, pak vidíš rozhodně líp než já teď. Jaké to věci jsou v tom velkém světě? Co to bylo? Sova. A tohle? Možná žába a možná plivník jakýsi. Plivník? Tak čert. Je ne. Ty věříš na čerta? Věřím. Však i babička povídala, že z čerty nejsou žerty. Ale já se nebojím. Stačí na ně vzít kříž a nastrašit lahůl a vymlátit je. Dávej pozor, tady je jáma. A jo, díky. No. Hele, tedy já na čerty nevěřím. Můj taťule vždycky říká, že se musíme bát zlých lidí a ne strašidel. Ale hůl bychom mít měli pro všechny případy. Tak počkej. Ulomím ti větev. Tu máš. Děkuju. A já si taky nějakou najdu. Tady je pěkný klacek. No. A děkuji. Pánečku, to je řádná sukovice. S takovou bych se ani žavého muže nebál. Žavého muže? To je ten, co se mnohdy před člověkem kutálí jako hořící otep slámy. Hele, tamhle vlevo něco svítí. Káblika. To jsou jen světlušky. Nebo možná svítící pařez. Ja, au! Tenhle pařez nesvítil, co? Nesměj se a pomoz mi vstát. No jo, natluk jsem si koleno. Tak vstávej, ty vozem bolku.
Jujda, a co je zase tohle? Viktorka. To je ta, co o ní babička povídala? Ta. Chceš se na ní podívat? No, já nevím. Mám pro ní skývu chleba od večeře. Tak pojď. Viktorko, pojď sem. Viktorko. Utekl. Viděl jsi? Viděl jsem nějakou postavu v bílých cárech, co měla vlasy jako divá žena. No, to byla ona. No a kdo je ta Viktorka? Divá víla nebo čarodějka? Že tady v noci po lese běhá a vyvádí. Tak to vidíš. Jen chvíli si v temném lese a sám bys na strašidla uvěřil. Viktorka je obyčejná dívka. Nešťastnice, co nemá zdravý rozum. Na nikoho nemluví, otrhaná chodí a v lese zůstává. I v noci? Dlouho do noci u splavu zpívá a pak jde spát do jeskyně. Hele, a jak jsi sem dostala? Žila kousek od našeho stavení a byla prý krásná, až srdce usedalo. Všichni chasníci by byli šťastní, kdyby ji za svou zváti mohli. Byla ještě hezčí než vaše barunka? No, to já nevím. No tak dál, vypravuj dál. Neštěstí začalo, když do vesnice vojáci, co se jim říká myslivci, přišli. Jo. Říká se, že mezi nimi byl jeden samému čertu podoben. Aha. Obočí mu nad nosem srůstalo jako kartáč. Oči mu prý ve tně svítily jak kocourovi. Ty brďo. A i ve dne by s nimi uhranouti mohl. Takový byl jeho pohled. Brdej pokoj. A pojď se na chvíli posadit. Tak dobrá. Hele, to můj taťulda někdy dovede taky udělat pěkně přísný kukuč, ale že by mu očiska ve tmě svítily, to tedy ne. No a ten černý myslivec, jak mu všichni říkali, se do Viktorky zamiloval. No to já zase si skoro zakoukal do barunky. Ale ne, abys to na mě prozradil. Do naší baruny? To víš, to by měla Mánička zase řeči. A kdo to má pak poslouchat? A mě poslouchat chceš? No to se ví, že ano. Jsem jedno ucho. Tak tedy. Kam se Viktorka hnula, tam na ní ten černý myslivec číhal. Ten jeho pohled cítila ta nebožačka i ve spaní. Tak ani spát už nemohla. Natož jíst. Tolik se ho bála. Od kořenářky dostala škapulíř. Škapulíř? Kouzelný pytlíček s bylinkami a kouzly, co jí ochránit měli. Je takhle. Viktorka ji nesměla z krku dolů dát. Aha, a pomohlo to? To se ví. Však jednou šla na jetelinu a domů ji přivezli bez škapulíře celou bledou a poraněnou. Co se jí stalo? Nohu měla zavázánu bílým tenkým šátkem, co jí nepatřil. To je jasné. Patřil tomu myslivci, že jo? Správně soudíš. A ona mu škapulíř dala a nakonec za ním z domu utekla, když vojáci ze vsi odešli. To mě podrž. A co jí to napadlo? Prý nemohla odolat té tajné moci, co nad ní vládla. Ty brďo. Plakali pro ní všichni. Ale když uplynul rok, Viktorka se sama vrátila. Ještě je tak. Leč bláznivá a s outěžkem. S kým, že to? Čekala děťátko. A jo. A když ho v lese porodila, se splavu dolů ho hodila. Tě prsk. Pak na pařez usedla a zpívala mu u kolébavku. Spí, děťátko, spí, zavři očka svý. Slyšíš? A od té doby, večer co večer, takhle děťátku zpívá. To je horor. Jene, pospěš si, mažem pryč, nebo nás taky zavraždí. I toto? Ona není vražetkyně. Babička říká, že jen děťátko dala vodě pochovat. A voda ho pochovala? Tak pojď. V kraji vody pod jezem je placatý kámen a tam jí jídlo i šatstvo dáváme. Vstávej. No tak jo. Spí, miláčku, spí. Musíme být tiše, jo, jinak uteče. Neboj, nevidí nás. Tady je ten kámen. Sem chleba položím. Je tady to klouže. A už jsem se zase vykoupal. Ty jsi tomu dal, Hurvínku. Viktorka utekla. Musí se pořád koupat. To si myslíš, že mě to baví? Pojď honem zpátky za pec. Však je taky nejvyšší čas. Pověš! Ještě babička objeví, že nejsme na peci. Utíkej!
koutek už kokrhá, bude brzy ráno, vstávejte, ospalci. Cože to už je ráno? Inu, ano. Ťuk, ťuk, z lehonka na čílko zaťukám, Máničko. Ťuk, ťuk. Ale bábičko, co do mě klepete? Tak prý se duše nejlépe vzbudí. Vstávejte, vstávejte. Vždyť je ještě tma. Já už jsem vzhůru, babičko. Je nevstávej. Nechej mě pít. Kolik je hodin? Je 6 ráno. Cože? A to už máme vstávat? I ty, lenochu, já v 5 vstávám. A než vy oči otevřete, všecku havěť obstarám. Tak konec řečí, čeká na vás polévka, jdu ji nalít. A tiše buďte, ať nevzbudíte Adélku s Vilímkem. Co jsem komu udělal? Za to můžeš ty, Mařeno. To jsou ty tvoje výlety. Spíš ty vaše, tvůj a Jana. Tak, tak. No, cože? Vy o tom víte. Vilímek plácal. Já mu jazyk ukloutím. Nikoho trápit nebudeš. Vilímek spal jako dudek, když jsme se z koupele vrátili. Tak kdo prásknul, že jsme šli na výlet? Nikdo nic práskat nemusel. To si myslíš, že jsme tak hloupé, že nerozeznáme peřinu od těla? A co babička? Té jsme nic neprozradili. Ta babička je tak hloupá a stará osoba, že rozumu a očí nemá. Yeah. Babičko! Vy jste nás slyšela? I viděla, když jste se včera oknem plížili. Tak teď, Urvinku, nezívej, to víš. Kdo chce flámovat, musí umět vstávat. A vy se na nás nezlobíte, babičko? I toto. Jen jsem vám zdáli křížkem požehnala, ať se mi ve zdraví vrátíte. Vždyť i já byla mladá. Však příště lépe uděláte, když mě ovšem předem spravíte. To vám, babičko, slibuji. Za nás oba. Což, Hurvínek je svým vlastním pánem a dělat si může, co se mu zlíbí. Však chce-li u nás ještě chvilku pobít, do školy spolu s ostatními spěchat musí. No, než do školy, tak to raději zase pofrčím zpátky. Ale beze mne. Hurvínku, já se tak těšila, že spolu půjdem. Fakt? No to už to je to jasné, zůstáváme. To mi odlehlo. Tolik si ještě povědět musíme, Hurvínku. Také po Máničce by se mi zastesklo. Fakt? Jo. Však teď už je na čase, byste posnídali. Tu máte chléb na cestu a křížaly. Žížaly. Křížaly. Sušené švestky. Ještě že tak. A na večer se mi rádi vraťte. Večer? Tato škola trvá do večera? Teď za ní přes 2 hodiny půjdem a stejný čas pak zpátky. A to mezi tím je škola. Cože? Ta vaše škola je tak daleko? Je. A to půjdeme takový lán cesty. Pěšky? No, teď jsou teplé dny. To v zimě po sněhu je cesta mnohem delší. Leč pro vás dva je to, co by kamenem dohodil, když jste k nám až ze samé Prahy doputovali. Tak dejte se na cestu. Kde spává Krystla. Máme štěstí. Jinam než pod ten strom, co stojí před oknem, si ten otrava stoupnout nemůže. To asi ne. Tak ho svrchu pokropíme. Pojď, lezem nahoru, Jene. Už jsem u tebe. A co my? Vy nám sem podejte tu peřinu. No, chytej. Jo, díky. Parunko, podej mi med. Já s kyblíčkem nahoru vylezu. Opovaž se. Ta větev je tenká, udrží sotva nás dva. Utíkejte se schovat tamhle do křoví. No, tak jo, jdeme. Tak jdeme. Fofrem z místa už se sem blíží. Už spěchám a more se
Vánoce má. Co pak to znamená, Kristinka mia bella, proč pak ty sesti della, mezují persty nek, mama laka mi nek. Madonna mia, Kristinka mia, to po tva okinku já tady zpívala a prosila, vylezla mé srdce, já šékala. To si ještě našékala. Ale pošékala, co mi ji udélala. Horvinko, límet. Jo, líju. A já trhám peřinu. Sypte se, peříčka, sypte. Co to? Já jsem nejaká poplétená, polépená. Peržata, pomoc! Je mi proskla, je, co to? Dobrý večer, pane Taliane. No, pošekala. Vidím, kdo mi to perži nadělila. Já to pofěděla a ty ufíděla, Madonna mia! A je fuč. Horvinku, neublížil jsi? Nestalo se ti nic? A zatím ne, ale vypadá to, že se určitě něco semele. Myslíš, že tě poznal? No jasně, když jsem se bufláknul přímo před jeho velký frňák. Tak raději spěchejme domů. Musíme to povědět babičce dřív, než se to od jiných dozví. Tak pověz, Jouče, co ti nedá spát. Chasa musí k odvodu a v mém Jakubovi je malá duše. Peněz dost nemá, aby se z vojny vyplatil. Takovou, co by pro peníze k sobě uvázal, si brát nechce. A já, kterou má rád, mu pomoct nemůže. 14 let vojna trvá a na 14 let se s ním mám rozloučit. To mi srdce utrhne. Ty nepláč. Žádný brambor se nesní tak horký, jak se uvaří. Ach, babičko. Babičko! Babičko, kdybyste viděla. Ten Talián utíká. No, ani to peří mu nestačilo, aby letěl. Tiše, jeden po druhém povídejte, co jste natropili. Jak jsi nám vyprávěla, tak jsme udělali. Já? Cože? Taliana? Je teď pták. Plný medu? Plný jedu. Vy jedni filutové. Já osoba jedna nešťastná, že jsem nemlčela. Jste vy to kvítkové z Raráškovy zahrádky. Jen aby z té vaší veselosti slzy nebyly. I kdo to na nás s Bandurskou? Vstupte. Jest toto stavení u panklů? Toto je jejich dům, i děti jejich, pane drábe. I tento ušatý? To jako já? Ty. Ten je u nás hostem. Však dlouho nebude. Půjde se mnou. A z čí vůle? Vojenští páni si na něj zuby brousí. Cože? To je trest za to, že samého písaře ze zámku přepadl a okradl. Chceli se vyhnout šibenici, půjde s námi do Hradce. Za 3 dny bude vojákem. Co pravíte? To ne! Já nic neukradl. Vždyť je to ještě dítě. Udrží meč? Udrží. Tak bude vojákem. Však nejdřív půjde do Šatlavy. To tady ne. Mami. Mějte pro Bůh rozum. To měl mít ten tvůj žárlivý Jakub Míla, co určitě tohodle nezdobu navet. Co to mluvíte? Jen to, co odpřísáhnul Talián. Že prý kvůli tobě se mu ti 2 mstili, tak teď spolu i na vojnu půjdou. Jdeme. Můj bože Jakube. Počkejte. My vám to vysvětlíme. Horvinku, odpískáme to. Blázníš, neuteču. Přece v tom toho Jakuba nenechám. Pane drábe, mějte slitování. Jen plním rozkazy. Jdeme. Máni, já se vrátím. To se uvidí. A tu máš čerte kropáč. Horvinku, neboj se. Chyba. Velká chyba se stala s tím Taliánem. Já se tomu smála, teď pláču. To já jsem všeho vina. Utěšte pán buděvče a nás též. Však dá-li Bůh zdaru mému úmyslu,
vše dobře dopadne. Babičko, co budeme dělat? Odkud je Talián? Ze zámku. Tak, hajdy na zámek. A ať se mi tam slušně chováte, na nic nesaháte a paní kněžně pěkně ruku políbíte. Slibujeme! Pochválen buď Ježíš Kristus, vzácná paní kněžno. Dobrý den. Pochválen buď Ježíš Kristus. Ježíš Kristus. Na věky? Vítám tě, stařenko, i s dětmi. Tak, toto jsou děti mého štolby Pankla? Ano, milostivá paní. A toto jest Mánička, která je u nás hostem. Pak tedy je i hostem mým. Děkuji. Co se tak ohledáš, milé dítě? No, hledám takové ty bačkory. Bačkory? No, vždycky, když jsme se s Hurvinkem byli podívat v nějakém zámku, tak jsme si museli obout bačkory. To u mne nemusíš. A líbí se ti zde? No, je to jako v nebi. Ale bydlet bych tu nechtěla. A proč ne? Když musíme s Hurvinkem doma utírat prach, tak nám to trvá nejméně hodinu. A tady by to trvalo nejméně 100 let. Komická osupka. Já? A komická? To byste měla poznat Hurvinka. A to je také, vzácná paní, jedna z příčin, proč jdem s prosíkem. Povídej, tvá prosba je už předem splněna. Ve vaší službě je jakýsi Talián. Můj písař Piccolo. Co naší krystle stále nadbíhá a mocí mermo chce jí k sobě mít. A to děvče se miluje s Jakubem. Chasník je to jedna radost, slušný věru. Však serenády toho písaře mu nejdou válně k chuti. Tak proč to krystla písaři nepoví? I pověděla, leč vše marné. A já, osoba hloupá, jsem před dětmi povídala, jak u nás ve vsi si z podobného louděla žert udělali. A tato čelátka písaře vašeho medem potřela a peřím přistrojila, ať ten ptáček pryč letí. Tak toto bylo. A mně si Piccolo stěžoval, že byl přepaden a okraden. Tak to tedy lhal. No, a teď je kvůli němu Hurvínek v base. A musí spolu s Galánem Krystly na vojnu. A ten přitom o ničem ani nevěděl. A Krystla se teď trápí. A já, jak bysmet? I to je mi pěkná historie. A tak jsme si dovolili paní kněžnu o rozhřešení poprosit. Řekla jsem, babičko, že tvé přání je předem splněno. Lásce se bránit nesmí. Viď, Máničko? Je, no. I Krystla dostane, po čem srdce touží. A písař Piccolo zas u mne doslouží. Lhal mi, a to já neodpouštím. Tak buďte s pánem Bohem. Jdu udělit rozkazy. Ruku líbám, zácná paní. Jen nech být, stařenko. Ráda jsem pomohla. Buďte s Bohem. S pánem Bohem. Naschledanou. A jsme doma s pořízenou. Zaplať Bůh. Babičko, ta paní kněžna byla krásná. A hodná. A jaké šaty měla. A těch dobrot. Jen aby splnila, co slíbila, a Hurvínek se vrátil. Tak už jsem zpátky. Yeah. Hurvínku. Je to vám bylo vzrušo. S Jakubem jsem si stačil potykat dřív, než uháněl za Krystlu. A Hurvínku, dovytahuj se už zase. Klapče zlatý. To je dobře, že jsi zase s námi. No dobře, ale ne na dlouho. Já už tady s Máničkou musím... No, my už musíme zase kousek dál. Škoda. Leč zdržovat vás na vaší pouti nesmíme. Tak vám přeji hezkou cestu a vzpomeňte si někdy... To můžeme slíbit. Na takovou babičku se zapomenout nedá. A to se postará hlavně tady Barunka. Já? No ano. Moc vám za všechno děkujeme. Mějte se tu hezky. Hurvínku, pískáme. Jo. Yeah.
vzpomínky jsou asi rychlejší než voda. No ne, Hrvínku, ty mluvíš jako kniha. Ale uznej, bylo to prima, co? To jo. Pěkný vzrušo. Teda, Máni, kdybys viděla to vyjeření. No, tak co? Kdo komu bude kupovat lístek do kina? No přece ty mě. No dovol. A já tobě. Platí. Hele, mám na tebe několik dotazů. Spust. Proč jsi tvrdila, že Barunka babičku proslaví? Je, ty jsi to nepochopil. Ne. Tahle ta Barunka Panklová je přece Božena Němcová. Co napsala knížku Babička? Jasně. A co se díky ní babička dočká přímo hvězdné slávy, no? A sláva Barunky se bude dokonce do slova hvězd dotýkat. Jo? Pojmenují po ní jednu planetku na nebi. Jménem Barunka? Jménem Božena Němcová. Ještě řekni, že je to ta hvězda, co svítí na nebi hned vedle té, co se jmenuje po mně. Hurvínek? Dost možná. Páni! A Máni? Aha. Jak to vlastně dopadlo s tou Viktorkou? To já ti neprozradím. To se musíš podívat do knížky. Ano, tak jo, no. Nakonec do toho kina můžeme jít i zítra, co? Platí. Tak si čti. A já se mezi tím podívám na ten tvůj internet. A to dobře, jak si posluš. Díky. A Hodlíku? Co je? Tvrdil jsi, že ten tvůj internet ví úplně všechno. Bureč. Aha, já se chci totiž podívat, jestli někdy budu mít taky svoji vlastní hvězdičku, jakou máš ty s Barunkou. Jo, děvče, to ví samo nebe. Aha, a kde se hledá nebe? Přece tady, na zemi. Ha, ha.